Největší a dá se tedy říct, že minimálně pro někoho i nejlépe vybavený letošní iPhone 14 je tradičně ten s přídomkem Pro Max. A protože jste se už určitě podívali na mou recenzi iPhone 14 Pro, který je v mnoha ohledech pouze menší kopií, zaměřím se v tomto videu především na rozdíly v oblasti výdrže. Stran designu se kromě nové palety barev nic nezměnil. Stále se jedná o přinejmenším na můj vkus už poměrně hodně velký smartphone s nemalou hmotností 240 gramů. Pokud tak hledáte telefon, co se pohodlně vejde i do menší kapsy u riflí, tak zkuste raději iPhone 14 Pro. Co se naopak nemění v závislosti na rozměrech a hmotnosti, je špičková haptická odezva, ochrana Ceramic Shield nebo IP68 s testem ponoření do hloubky 6 metrů. V souvislosti s uhlopříčkou displeje tady bude logicky vypadat průstřel Dynamic Island jako celkem malý ve srovnání s 6,1 palcovými modely. Ovšem je to v podstatě jedno, jelikož Apple letos naopak chce poutat pozornost k průstřelu, ne ji od něj odvracet. Všechny funkce, které nový Dynamic Island nabízí, stejně jako fakt, že mi přijde jeho ovládání tak trochu nelogické, najdete v recenzi iPhone 14 Pro, kde se rovněž podrobněji zabývám režimem Always On. V souvislosti s Always On však rozhodně stojí za zmínku, jaké výdrže můžete s iPhonem 14 Pro Max dosáhnout, přestože má překvapivě mezigeneračně mírně menší baterii. Navzdory ne úplně ideálně optimalizovanému iOS 16, které mi ukázalo i několik nepěkných trhaných animací, se mi však standardně podařilo dávat na jednoplné nabití 2 dny používání, a to i s Always On. Výdrž tak není vůbec špatná a jakmile dojde k nějaké té optimalizaci iOS, na čemž Apple již jistě pracuje, bude pravděpodobně ještě o něco lepší. Pokud je tak pro vás u nového iPhoneu výdrž hlavní kritérium, je Pro Max jasnou volbou. Minimálně do té doby, než si budeme moci otestovat iPhone 14 Plus, který má podle Apple nabídnout nejdelší výdrž ze všech iPhoneů 14. Také má ale pouze 60 Hz displej a omezenou fotovýbavu, s čím se v případě Pro Max potýkat nemusíte. Fotovýbava je zcela identická s 14 Pro, což znamená povedené fotografie za dobrého, ale klidně i zhoršeného světla, ultraširokouhlý objektiv s automatickým ostřením, 48-megapixelové rozlišení u hlavního snímače a kvalitní trojnásobný teleobjektiv, který doplňuje slušný dvojnásobný digitální zoom. Opět platí, že více informací najdete v recenzi 14 Pro. A abychom si tuto recenzi trochu ozvláštnili a odlišili od ostatních recenzí na iPhone 14, mám pro vás top 3 vlastnosti, které se mi na iPhone 14 Pro Max líbí a taky 3 funkce, které mi zde chybí. 2 z věcí, které podle mě iPhone 14 Pro Max schází, se točí kolem baterie. Absence opravdu rychlého nabíjení by se totiž popravdě občas hodila i navzdory super dlouhé výdrži. Nedávno jsem testoval Motorola Edge 30 Ultra a možnost nabít telefon z 0 na 100% do 25 minut je zkrátka super, i když ji třeba nebudete využívat pořád. V tomto případě se zhruba za půl hodiny dostanete teprve na 50% a poté se nabíjení ještě zpomalí, takže z 0 na 100% trvá nabíjení zhruba hodinu a čtvrt. Druhá věc se týká absence reverzního bezdrátového nabíjení. Taky se nejedná o funkci, kterou bych často používal, ale domnívám se, že by Apple už konečně mohl přidat. Letos představil nová AirPods Pro, což byla podle mě ideální příležitost. Ale asi si to šetří až někdy na později. No a třetí věc týkající se iOS, která může potrápit hlavně uživatele, co přecházejí z Androidu, je ovládání. Návrat swipenutím zleva doprava by zkrátka chtělo doplnit i o možnost návratu z druhé strany obrazovky. Stejně tak si neustále nemohu zvyknout a trochu mě irituje to, že se z tohoto menu rychlého nastavení nedá vyjet swipenutím od spodu, ale musíte ťuknout někde do prázdného prostoru. Mezi top 3 věci naopak řadím displej, který je u pro modelů iPhoneu zkrátka fantastický a umí v podstatě všechno, co si můžu přát. Tedy má vysokou odolnost díky Ceramic Shield, chytrou obnovací frekvenci díky LTPO technologii, je plochý a má špičkový jas až 2000 nitů. Další drobností jsou pak reproduktory, které jsou často opomíjené, ale hrají zkrátka skvěle a klidně vám nahradí nějaký ten malý přenosný reproduktor. No a nakonec vypíchnu fotoaparáty, které nejsou dokonalé, ale ve světě smartphonů se prostě řadí k jedním z nejlepších, zejména pak co se natáčení videa týče, což se třeba mně osobně někde na veletrzích opravdu hodí.
Tak tohle byl můj pohled na iPhone 14 Pro Max. Za jeho zapůjčení děkujeme společnosti iWant, kde si jej můžete zakoupit, stejně jako další Apple produkty a příslušenství. Budu rád, když mi do komentářů napíšete, co jsou vaše oblíbené nebo naopak neoblíbené vlastnosti na iPhone 14 Pro Max či jiných iPhonech a budu se na vás zase těšit na mobilenet.cz u další recenze. Díky a zatím ahoj.